Takže co jste, fréři, vítejte zpátky u Don't Starve Together Alone. Tentokrát máme věci, máme hodně věcí upřímně, o kterých se musíme postarat, jako třeba hodně moc pastí musíme udělat, potom musíme sebrat hodně jídla a nejlepší by bylo, kdyby jsme se dostali i do staré základny, vzali tam všechny potřebné věci, vzali je sebou, odnesli je do nové základny a prostě udělali taky jedno velké stěhování, by bylo báječný, fakt jo. Jinak zítra je nový rok, co plánujete? Já budu naprosto střízlivý a nebudu dělat vůbec nic zvláštního. Nejspíš dokonce pro vás budu točit nějaký video. Nový předsevzetí a tak dále, takže se máte na co těšit. Bude takový mini novoroční vlog. Ok, wow, tady ty trávy je, ale wow, ok. Měli bychom pak začít jako sbírat tu trávu, protože potřebujeme hodně moc pastí a na pasti potřebujeme hodně moc trávy, takže ok. Uděláme to takhle. Ne, tady ne. Tady dáme první past. Králíku, koukej, jo. A to ukážu všem. Běž ty svině. Ha! Vběh přímo do ní. Vběh přímo do ní. Všichni jste to viděli. Ty malej zmetku, jeden zaprodaný. Dobrý, no. Tak nám to začíná krásně. Já vím, měl bych pod to dát mrkve, hned se chytí, ale srát na to, nemáme nekonečno mrkví. Takže to dám sem. No jo, pištidlo. Ježíš Maria, oni piští, jak kdyby neměli týden sex. OK, jsme tady a potřebujeme se dostat, já to trochu oddálím. Někam, kde jsem. Já už jsem zapomněl, kde jsem udělal ten kemp. Ne, tady je. OK, chceme se tam vážně vracet? Nechceme, že ne? Upřímně. Nope. Můžeme to udělat tím portálem, ale. Takže budeme rychlí a jdeme tam. Já nevím, co jsem si tam totiž nechal v těch čestkách, takže to nechci podceňovat. A prostě to vezmem. Budeme cestou sbírat kytky, ať si udržujeme vysokou psychiku. A co je sakra tam? Toto je lopata, výborně, to jsem tady nechal. Tady je ten naprcaný kůň, co hraje na harmoniku. Neboj, dostaneme se k tobě. Dostaneme se k tobě. Oh, a beru tady mrkve. Tady je všude jídlo, to si všechno vyzbíráme, protože všechno potřebujeme. What? Či je to mrtvola? Moje rozhodně ne. Okej, okay, tohle taky seberem. No byl u ní materiál, takže nebudem si stěžovat. Vezmem ty kytky, co nám zvýší ta psychika. A další kytky tady. A už se blížíme k té díře. Blížíme, už tam skoro jsme, výborně. Pick up flower. Otevři se díro. Výborně. Woo, zadek. Paráda. Kde nás to vůbec vyflusne? What? Vedle bažiny. Ne. No, furt dost daleko, aby byl upřímnej. Takže doufejme, že tudy bude zkratka. Protože jestli tudy nebude zkratka, jestli tam bude voda. Tak to budeme muset celý obcházet a to vážně nechceme, takže musíme se modlit. Cestou se budu co nejvíc mrkví budu moc, aby jsme je mohli používat jako pasti. Lákadlo na králíky jsem chtěl říct, ne dobrý, ta voda už nás nemusí srát, půjdeme prostě tudy. Máme tu někde cestu? Ne, vede dolů. Takže ani ty cesty nemůžeme využít, máme fakt štěstí, jako vždycky. Takže nahoru. Rychle babičko, babičko, dělej. Trénuješ na maraton se mnou, já vím. Ok, bereme sekeru. A druhý den, pokud to stihneme teda za tenhle, už se pomalu blíží noc, tak druhý den budeme sbírat dřevo, prostě hafo dřeva, potřebujeme hafo dřeva. Takže prostě se sbíráme hromadu dřeva a potom třetí den konečně budeme stavět snad něco. Protože budeme mít už veškerý potřebný materiál, momentálně ho ale nemáme. OK, vezmeme asi tu cestu, pokud to půjde. A jo, můžeme jít po cestě, dostaneme se do našeho starého domova, starý kemp. A kytko, pojď sem, potřebuji kytky, psychika, ano, děkuju. Tohle taky, tamhle je zase mrkvy, výborně. Čemu jsou vůbec tyhle jezírka, ty jsou na rybaření? Asi jo, dává to smysl, pochybuju, že budu lovit tam v té rozvodněné vodě. Okay, tamhle on kemp, dobrý, už jsme fakt blízko. Tohle se beru. A tady máme naše keříky, ty si sebou rozhodně vezmu. A přespíme tady asi jednu noc, ale potřebujeme fakt. Tady mám vážně jenom tohle?
Seriózně jsem se vracel přes celou mapu kvůli čtyřem králíkům. No, bezva. To je fakt šíleně dobrý. Ne, dobrý, vezmu aspoň ty keříky, to je výhra. Okay. Pep. Počkej. A ne, oni když nejsou pohnojený, tak mi dají jenom klacíky. Shit, a hovno mám samozřejmě v jiný místnosti, v jiný základně. Takže přijdeme i o všechny tyhle ty keříky. Aspoň si z nich vezmu ty klacíky, když už jsem sem šel. Věřte tomu. Tyhle ty věci si vzít ale nemůžu. Takže, bohužel. OK. Co udělám? Potřebujeme rychle pokácet strom, protože za chvilku koukám přichází noc. Potřebujeme tady přežít a potom se potřebujeme vrátit rychle do staré základny. Rychle, prosím, babičko. OK. Potřebujeme aspoň tak 6 dřev na jednu noc. Ta noc ještě není tak krátká, takže zatím je to v pohodě, ale nechci to podceňovat. Rychle, babi. Tak, výborně, babičko, šikulko. Tak, vezmeme ještě lopatu. Pup. Výborně. A vybereme ještě tohle. Ou, to bude těsný. Rychle. Vrát se tam. A... rychle, babi. Čekej tam. To stíháme. Ou, těsně, ale stihli jsme to. Výborně. Hop. Tak, mělo by nám to stačit na celou noc. Zasadíme sem stromy, protože už to stejně nebudeme potřebovat. Takže aspoň si udobříme některé duchy. A, ne. To nebrát nechci. Jak jsme tam s jídlem? OK, uvaříme si aspoň borůvky. Hop. Druhý borůvky. Výborně. Mrkev si chci nechat, pokud můžu, ale... ještě máme ty králíky a ty si zase chci nechávat na zimu. Seru na vás, jste mrtvý. Umře. Ou, jak zapištěl chudák. No, výborně. Tak jo. Tohle maso dám sem. Tohle maso dám sem. No, ono se tam dalo už samo, výborně. Uu, oni piští asi. To je úplně krutý ode mě. Vždycky, když je uvařím na tom ohni, tak oni zapiští, chudáci. OK, a uvaříme si to. A z toho by měly být masový koule a ty prej doplňujou hodně hladu a psychiky a života, takže asi nejlepší jídlo v celý hře zatím. Aspoň co jste mi vyřekli. Výborně, vkládá se nám hra, dodělá se nám jídlo a hned odsud vypadneme. To vypadá na masový koule. Yes, masový koule. Tak, paráda. Já fakt aspoň vykopu tady ty větívky z těch keříků, protože nechci sem jít jen tak a ty větívky se hodí. OK, si beru tohle. Hup. Okay. A tamhle máme jeden funkční keřík, takže cestou zpátky sebereme co nejvíc keříků, protože tam budeme potřebovat hodně, hodně, hodně věcí. OK, tady je další a mrkev. Up. Další keřík. A ty keříky, kam jsi šel? Budu dávat sem do batou. Tak. A tyhle ty sem. Ať to máme pořádek. Fakt nechcete mít v tomhle tom bordel. Tuhle kytku seberu. A tuhle tu kytku, mám vysokou psychiku a už by se mi mohl mít naplno, ne? Kolik mám? 199, to asi už lepší nebude, si myslím. 204, dobře, pořád se to dá zlepšit. 209. 214, dobrý, to už bude stačit. Serem na lopatu a... jdem na zpátek. Je dobrý, že ta červí díra vede přímo vedle obrovského naleziště kamene a zlata, takže... máme fakt skvělý místo, lepší jsme najít nemohli. Až to druhý teda, tohle to nemyslím, tohle opouštíme. Akorát, je tam někde les, protože... jo, tamhle vpravo je. Taky to není ideální, ale je to lepší než nic. Takže jdeme zpátky. Máme na to čas, máme ještě hodně času, takže je to v pohodě. OK, půjdeme tudy a keřík berem. OK. Tohle co chceme, tamhle je mrkev další. Taky chci. A kudy teďka? Výborně, jdu špatně. Ale jenom trošku, takže se nic neděje. A tady je keřík další. Výborně. Kolik těch keříků si tak budeme potřebovat? Tak kolem těch 30, 40. A mohlo by být. OK, teď už jdeme dobře. A tamhle dolů jenom. OK. Jdeme, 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 jdeme. Nevím, jestli mám pokácet ještě nějaký dřevo teďka, když jsem tady u lesa, protože pak nám bude na noc chybět, takže ještě pokácíme tyhle si stromy, pak se nějak dostaneme teda domů.
No a potom můžeme už snad začít opravdu stavět. Pokud budeme mít jídlo, a jídlo momentálně máme, když ne teda nějaký úžasný počet. Zase ještě, až dokácíme tady ty stromy, tak se kouknu ještě na mapu a mrknu se, kde jsou keříky. Protože potřebujeme jich sebrat co nejvíc, aby jsme v té savaně měli prostě co nejvíc keříku. A jídla tím pádem. OK, já udělám sekeru. Okay. Kolik máme dřeva? 12 kusů dřeva. Okay. Já budu kopat i ty kořeny, protože každý kousek dřeva se bude hodit. Okay, vezmu tohle. Ještě tadyto. Okay. Tak jo. Pak vezmu jenom tady ten malý růžek a pak půjdeme. Rychle, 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 rychle. Babičko. Dva kousky, ne dobrý, bylo tam toho víc. Up. Tak. Rychle, babi, musíš makat rychle. Ne, dobrý, máme ještě čas. Já nevím proč, ale u toho Don't Starve jsem prostě v taký ty náladě, že strašně pospíchám, protože se bojím, že na mě přijde noc. Prostě nevím proč, nejsem u toho vůbec jakože v klidu. Prostě se furt soustředím na to, co, jestli mám jídlo, jestli mám věci, jestli mám dřevo a tak dále, ale to je správný. To znamená, že je to dobrá survival hra a takový my milujeme očividně, takže něco pro nás. Vážně jsem ani nečekal, že Don't Starve Together bude taková úžasná série a poslední dobou mi hodně z vás píše, ať si pozvu nějakého kamaráda nebo hosta a plno lidí, se kterými já rád točím, tak prostě čekali, že jo, Vánoce a tak dále na novou výbavu, takže teďka v lednu někdy s nima začnu natáčet už Don't Starve, takže je dost možný, že od nového roka, asi od takového 5. ledna, bude v Don't Starve se mnou vždycky už nějaký kamarád, známý nebo kolega youtuber a prostě budeme dělat nějaký ptákoviny spolu, protože čím víc lidí, tím větší sranda a o to nám jde, protože chceme, abyste si užívali co nejvíc video. OK, takže vykopeme ještě tadyto, OK, a mrkneme se rychle, kde je ta červí díra, to je ona, jo, to je ona, takže můžeme rovnou dolů. OK. Kolik jsme sebrali vůbec toho dřeva? 20 a 20, 40, výborně, tak to bude stačit aspoň nějakou tu chvilku. A měl bych někde vypálit upřímně les. A tady je všude kámen, my potřebujeme kamení, takže ho seberu. Okay. A teďka trochu doleva, výborně. Flinci taky vezmem. A tohle tady rozhodně nenecháme, zlata a žíla. Bitch! Tak, výborně. Up. Okay. Tady to, kde to je? Teď už musíme trochu pospíchat, takže... Hop. Rychle, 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 rychle... Tamhle je! Otevři se díro do mojí prdele. Hop. Tak jdem, sežrala mi moje vlastní prdel. A to nechcete, to je horor. Strašidelnější, než si dokážete představit, vážně. Ok, kolik máme času? Oh shit, ok, musím si pospíšit, to by nebylo dobrý, kdyby jsme tady zůstali trčet a ještě kytku. Seber to kytku, mami! Výborně. Tady to vezmu rychle. Tak jo. Okej. Okay. A nevím, jestli po té cestě se dostanu až dolů. Nedostanu, samozřejmě, že končí ne tady. Nemohla být propojená, výborně. Tak jo. Ale pokud vím, tak máme všechno potřebné, aby jsme si mohli založit, když tak nějaký kemp malý. Okej. Okay. Je špatně, já jsem úplně dezorientovaný. Musíme teďka překročit celou savanu, což je tady ta poušť. Oh, malinký bizonek, oh, tamhle ten má červenou prdel, je naprcanej, to znamená, že je nasranej. Ale je tam malý bizonek, to je hezký, to se strašně líbí. Je roztomilý. OK, rychle, kde mám kemp? Dobrý, už jsme o to jenom kousek. A tamhle ten je taky naprcanej, a má zase bizona malýho. Oni jsou fakt naprcaný, no mé. Fakt, že jo, měli sex, OK. Výborně, dostali jsme se zpátky a Chester je v pořádku. Tak jo. Ne, počkej, to nechci. To jsou kytky? Ne, pick of rot. Tady něco schnilo, no výborně. Tak jo, tohle se seberem. Všechno to tady zasadíme. A potom to sfertilizujeme. Pohnojíme to, tak. Výborně, ještě tady ty keříky bych mohl... Jde to na cestu? Jde to na cestu, okej. Okay. Jenom tak trochu, nebojte, nezablokují celou. Dobrý, a rovnou to jdem fertilizovat, takže... Tohle, babi, díky. Tady máme snad ještě hodně oven někde. Okay. Takže jdem na to. Tohle použijem tady, tohle tady. A pak půjdeme lovit ty králíky a dělat ty pasty.
Snad se i nějaký chytil v tu chviličku. Okej, okay, tohle to už bude. No, konečně věci začínají vypadat normálně. Tohle jsem keřík přesunul jenom. Pup. Tak. Ať to máme hezky pohromadě zahrádku. Tak tohle dáme sem. Já tě nechtěl vyhodit. Takhle. Výborně. Tak. Fertilize. Bitch. Výborně, začíná nám poslední den. Takže, proč jsem slyšel pavouky? What the fuck? Jo, oni jsou všichni ty bizoně naprcaný, tak to je hodně špatný. Ok, mrkneme se, co můžeme kraftit, už jsme dlouho nic nevykraftili, poslední dobou jenom sbírám samý věci a připravuju se. Takže, basic farm, a co kdybychom si chtěli udělat improved farm? Můžem? Můžem, ale potřebujeme science machine a science machine... Tu nemáme, ok, takže ten dáme třeba sem. Ok. A teďka už to bude rychle snad. A... Vylepšená farma. Taky bude hodit, na tu potřebujeme ale semínka, který momentálně nemáme samozřejmě. Ale pohnem si. Ok, a alchemy potřebujeme 4 prkna. To nevím, jestli chci, ale asi budeme muset. Ok, takže uděláme 2 cihly a 4 prkna. Ok, na to spotřebujeme samozřejmě zase většinu našich prostředků. Ok. Ale můžeme konečně mít Alchemy Engine. Paráda. Tak. Teď už je to solidní normální základna. Výborně. Ptáku, nemáš na ono semínka? Máš! No vidíte. Ty už nemáš, co? Výborně. Tak jo, zasadíme tajto. To už snad fertilize normálně ne... Musím. Vychcaný. Dobrý. Ještě, že máme dostatek oven. Tak. To sem. A zlato tam taky rovnou schovám. A asi uděláme ještě nějaký ty pasti. Ok, takže ty byly. Ty byly pasti. Já to vždycky zapomenu. To... Ok, klidu. Klidu, mini. Trap. Tady. Tady je, výborně. Takže nám chybí tráva. Děláte si srandu? To jsem mi spotřeboval tolik? Na co? Výborně. Takže, tenhle den místo chromažďování dřeva budeme sbírat hovna a trávu. Potřebujeme, tak či tak potřebujeme obojí. A některý to dřevo jsme nazbírali tam nahoře. Už nám z toho zbylo jenom 16. Výborně. Tak jo. A cestou rovnou budeme sbírat keříky, který si potom zasadíme, aby jsme tam toho měli co nejvíc, aby jsme netrpěli na hlad. A když tak koukám a mluvím o hladu, tak ten hlad máme a zbořím tady něco, výborně. Ah, skvělý. Librarians need food, výborně, má hlad, takže jdeme nakrmit. Vezmeme si ty semínka, ty taky budeme potřebovat. A musíme tenhle ten poslední den pořádně využít, takže uděláme rychle. Jídlo ve vařiči a uděláme si borůvky, protože ty máme. Whoop. Var se, tyhle ty dvoje uvaříme, dokud nám hoří oheň. Ok. Tohle, nažer se prosím. Máme ještě mrkve, ale ty fakt nechci spotřebovat. Tak, paráda. Jam jsme si udělali. Tak, a jsme v pohodě. Tak, a teď to přiblížíme a jak vidíte, musíme sbírat hodně trávy. Sbírat hodně hoven, ať všechno tohle z toho může fungovat tak, jak má. Ale blížíme se, už jsme na tom vodost líp, než to jsme byli. Nepanikář, neboj. Ok, vezmeme tohle z toho. Některý z vás by mi možná chtěli říct, že tu trávu si můžu vzít sebou taky a dát si tam, jenomže tady ta savana je úplně celá zarostlá trávou a to bych fakt umřel. Takže to nestojí za tu práci, když je to tak blízko baráku, si myslím. A nevadí mi si prostě fakt zajít takový kousek a vzít si tady tu trávu a zase naspátek, to mi fakt nevadí. Navíc při tom sbírání té trávy nazbíráme i ten shit všude přítomný, neboli hovna, hnojivo a to je prostě potřebný. Takže tím zabijíme dvě mouchy jednou ranou. Ok, ještě tohle, tohle. Ok, 21 trávy, na jednu pas potřebujeme, mám za to 6. Co to bylo, sokra za ránu. Ok, tamhle se chytnul králík a tamhle taky, vidíte, chytám je i bez mrkví. Tam se na mě hrabete. Co to sakra je za zvuky, ale. Ok, tady další králík. Ne, já chci, aby se ty pasti dávaly dolů. Výborně. Ok, tohle myslím, co to je sakra za zvuky?
Já slyším. To jde zprava, to jsou ty bizoni. Okej. Čtvrtý nebo třetí králík, ani neumím počítat. Do čtyř, výborně. Matiko, why? Okej, tady vezmeme tu poslední pást. Dám ji sem. A králíka dáme zase sem. Okej. Tak a teď rychle. Whip. Okej, rychle tady. Chci to jsme tak ty 40 trávy, aby jsme těch pastí měli dost, protože už jeden 15. a asi 20. den nám začíná jakože zima, takže to vážně nechce, ne. Okej, to tam nechám. A už se nám stmívá, to je špatný. Okej, bereme hovno. Ahoj, mini bizonku s naprcenýma rodičema. Počkej, já chci jenom vaše hovna, nasereš se na mě, když ti tady vezmu před očima. Ne. On je to rychlý jako svině. Ne, dobrý. Hej, já jsem ti ten anal nedělal. Nech mě na pokoji, to je ten za tebou. Ne. Okej, máme problém, hymstne. Dobrý. A prcaná matka už se uklidnila. Chvilku jsem myslel. Doufám, že tenhle ten není nasraný. Protože já potřebuji vaše hovna a ty jsou rozhodně nasraný, takže to nebo kecáte. Já nemám rád, když jim nevidím takhle na prdele. Okej, je otočený. Rychle utíkáme. Jim se tak šíleně změní výraz najednou. Oh shit. Dobrý, Ferdo. No tak, klid, jo, brouku. Všechno bude dobrý. Tak jo. Jsme doma? Bitch. Tak jo, to jsme zvládli docela dobře. Zasadíme další dva keři. Okej, do prdele. No tak, dejte mi chvilku pauzu. No, co je? Na, oh shit! Výborně, to jsem potřeboval. Zrovna teď. Na, au! No prdele! Tři! Děláte si srandu! Začíná noc! Pomalu začíná noc, výborně. Díky. Bizoni! No prdele, pomoct se mi, ne? No, pojď, dělej. Ty svině jedna bizonská, au! Ne. Na to teď není vhodná chvíle, ale ani trochu. Víš o tom? Protože já teďka za chvilku musím ukončit epizodu! Hajzlu. Výborně. Mám z toho vážně radost. Mám hodně málo života a budu tu muset utíkat celou noc jak šašek do kolečka. Výborně. No, abyste umřeli. To není možný, odkud jste přišli? Ne! Čestre! Umírá Chester! No výborně, toho nezachráním. To je fakt jakože skvělý. Ne! Na, tady, ty děvko jedna. Tak. Nechte Chestera na pokoji. Au! To bolí. Hovada. Au! Asi umřeme, frajeři. Tohle se nezvládáme. Shit. To si snad děláte srandu. Jesus. No tak, nechci se párkrát bouchnout. Na. Chcípni. No tak, Chester toho už moc nevydrží. Ty zasranej idiote. Výborně. Začíná nám nový den a to je úžasný. Ale normálně bych se s vámi už loučil, ale samozřejmě to nejde. No pojď, dělej, chcípni. Děvko, výborně, tak. A teďka ty. Dělej, zmlaďo. Ne, zabil nás. Ten parkhunt jeden. Ne, tohle se neukončuju, dokud to nezabiju, parkhanta. Tady někde byl snad oltář, doufám, že to bude fungovat teďka. O, dělej, bitch. Jsem zapálil bizona omylem, nevadí. Sorry bizone, to nebyl můj plán, ale tak. Každý mu jednou začal. Ty vole, to sereš. Hovnem tě asi nezabiju, takže rychle seber něco. Tak, spíra. Tak a pojď, dělej. A tak! To byl nejhorší konec epizody, co mohl být. Ne, že by mi to tak vadilo, nic se moc nestalo a spraví se to všechno další den, ale... Chester, kámo, moje mrtvola vypadá úžasně. Jsi v pohodě, Chester? No, nevypadáš zrovna mrtvej. Tak jo, doufám, že se vám tahle část Don't Start Together líbila. Pokud ano, nezapomeňte dát like, napsat komentář, moc to pro mě znamená a vždycky to pomůže, podpoří. No a my se uvidíme u další části, takže zatím, čuste, frajeři!